Co przystawał? Startować letadlo. Je to legendární Mustang P51. Mustang byl původně vyvinut pro britské královské letectvo a Britové do něj později montovali svůj motor Merlin, čímž výrazně zrostly výkonnostní parametry. Po válce sloužil asi v 55 zemí, například na straně Izraele. Vy víte dobře, že byl nasazen v izraelské válce po druhé světové válce až po Spitfirech, které byly dodány Izraeli československém díky Janu Masarykovi. A piloti Izraele tehdy byli cvičeni na letištích České Budějovice a Žatec, takzvaná akce Hagana. A díky tomu vlastně Izrael přežil. To je tu druhý typ, který sloužil ve prospěch. Pracuje jako inspektor úřadu pro civilní letectví, pro všeobecné letectví, pro tyto typy letadel. A zároveň nám tady dneska předvádí to, co 70 let starý stroj ještě pořád dokáže. Ono je málo světla, ono to bude rozmazaný všechno. Bude to černý a rozmazaný. Jinak, co můžeme ještě dodat k vystoupení tohoto nádherného letounu z druhé světové války, je to, že v tomto nízkém letu byly tyto letouny velikým postrachem posádek německých lokomotiv, které vozily vojenskou techniku a munici po železnicích celé okupované Evropy. Takhle to Mustang nám opustil, za to přistává.